Vítejte v druhém dílu Arény smrti. Já jsem Bob a ten vedle mě to je Ernie. Zarec! Hele, Bobe, všimnul jsi, že máme nový stůl? No super, já mám novýho psa, co jako? A další přeživší. Robot předvádí akrobatické kousky. To muselo bolet. No jako super, my tady akorát sedíme a čumíme, jak se zabíjí. To je srandý kupic. Těžká technika. Krásně, takže vítězi máme a naschle v dalším díle Arény smrti. Zarec! Jste se lekli, co?